Milý Ježíšku, moc bych si přála pod stromeček dostat knihu od Jackie Fleming Potíše se ženami. Kniha vypráví o historii žen pohledem tehdejších mužů a autorka pojímá téma s nadsázkou, ironií a takovým vtipným humorem. Knihu jsem měla půjčenou z knihovny a strašně moc bych si ji přála mít doma ve své knihovně.